další, je dobrý stůl donglovat, hop. Chcete naučit loupat brambory tak, abyste je doma nikdy už loupat nemuseli? Ano. Výborně, to je jedno, jsi kouzel. Můžete požádat, když mi pomoct? Ahoj, jak se jmenuješ? Terko, prosím tě, jen si opatrně boty. Tady ti půjčím bramboru. Můžeš takhle se otočit, ukázat, teď jsi jako asistentka, zavrníš se v boci. Já si mám tu druhou. Tadyhle máme ideální misku, do toho to budeme škrábat. Tak, a samozřejmě ve středověku nebyly škrabky, ale my už jsme moderní, že? Tak to bych si vzal škrabku a sobě jsem vzal klasický rezavej nůž, když se říznete krásně to hnisa. Ano? Prosím tě, první, to, co dělá každý. Začnete loupat bramboru. Co se děje? No, zkus to, je to dobrý. Kdo nemá rád rýži, má rád brambory, no, zkus to. Co? Vidíte syrový brambory? Já jo. Vlastně, když jíte hranolky, tak jíte vlastně syrový brambory. Prosím tě, pojď zpátky. A normálně zkusíme takhle. Já budu krájet, já dělám větší kousky, mě to je rychlej. A zase z toho bude menší brambora, že jo? K čemu dochází? Že ta brambora je žlutá, ano? Koukněte, je to vidět? Je žlutá? Chceš bramboru? Kdo chce ještě bramboru? Já! Bramboru? Nechcete loupat bramboru, tak samozřejmě začnete, aby bylo vidět, jako, že něco děláte, a pak stačí vzít takhle hůlku a říct první zaříkat. Tady to. Zkus to. Dej si takhle bramboru. Můžeš loupat než dáhou. A jde. Řekni, zaříkat. Takhle nechce se vzít hůlka. Ne? Tak, tak, tak. To je úplně jiná zbraň. A teď takhle. Tak. Simsalabim. Emší, ulele, gumbola, limša. Pokud tohle řeknete, tak se můžete podívat, brambora vůbec není loupaná. Takže to si radši každý doma loupuje sám a vám dá pokoj, že? To je to výborná u tebe. Zkusí jednoduchý. Teď už není loupaná, to asi vidíte. Zkusí. Karlo, jak ty znáš? Ty znáš jenom fuk, viď? Tak řekni fuk. Musíš fuknout. Fuk. Hrudníček natáhnu nahoru a udělám fuk. Pokud uděláte fuk, tak ty brambory v tu chvíli bude kámen. Stoupni. Tyhle. Dobrý, ne? Máte to kámen, takže už nemusíte loupat úplně. Děkuji.